Vážený pane řediteli, to byla první věta mého dopisu. Tehdy mi ještě nebylo ani 15, ale už jsem snila o tom, že budu chránit mořské želvy. Napsal mi, že mám jít na gymnázium, potom si vyzkoušet práci ochranáře jako dobrovolník a jít studovat přírodovědeckou fakultu. Když jsem tam tehdy po letech přišla, nevím, jestli ten film znáte, ale profesoři se mě ptali, Hani, ty jsi včera viděla Hledá se Nemo? Nebo jak tě to napadlo chránit želvy v Čechách, teď nemáme moře? Já jsem jim vysvětlila na té vysoké škole, že to rozhodně nezačalo tehdy, že jsem se nepodívala na Hledá se Nemo, ale že už mě to drží od malička, že prostě od 6 mám doma želvu. A že když mi bylo 18, tak jsem jela do Mexika a byla jsem dobrovolník v projektu na ochranu mořských želv. Byli jste někdo někdy v Mexiku? Takže znáte trošku někteří Mexičani. To tehdy jsem zjistila, že ne všecko je tak, jak se třeba řekne nebo napíše. Protože my jsme tam měli opravdu pomáhat v projektu na ochranu mořských želv a oni nás nechali 14 dní mít akvárka v nějakém centru a vůbec jsme se na tu pláž nedostali. Až po 14 dnech nás tam teda konečně vzali a teď tam byl takový dřevěný domeček. Seděli tam 4 ochranáři, okolo nich pavučiny a oni hráli karty. A my jsme přemlouvali, s náma jdou na tu pláž a ukážou už nám konečně ty želvy. A oni teda milostivě se zvedli o půlnoci a projeli se po té pláži takhle sem a tam na motorce. A potom řekli, dneska tady kladlo vajíčka 25 želv a od 15 z nich jsme přemístili ty vajíčka do bezpečí. Ale oni vůbec nic z toho neudělali. A mě to strašně naštvalo a říkala jsem si, tak takhle ne, já to chci dělat, ale chci to dělat, jak nejlíp umím. A když jsem potom byla na té vysoké škole, tak jsem se dozvěděla také to, že nejohroženější jsou želvy v Indickém oceánu. A konkrétně v Indonésii jich žije 6 ze 7 druhů, které vůbec na světě jsou. Proto jsem se rozhodla, že teda želvy budu chránit přesně v Indonésii. Tady je vidíte, želvy jsou tady už 110 milionů let. A některé ty populace, ale od druhé světové války, klesly i o 91%. A někteří vědci tvrdí, že pokud jim nepomůžeme teď, tak do 20 let tady nemusí vůbec být. No a co? Jaké by to bylo na světě bez želv? Plavete? Šnorchlujete? Potápíte se někdo? Ono to není tak jednoduché. Každé zvíře, každý organismus má v přírodě a na světě svoji roli. Kdyby tady chyběly kožatky, které se živí meduzami a snědí jich až 200 kilo za den, tak by tady bylo hodně meduz. A kdyby tady nebyly třeba karety pravé, tak by byly korálové útesy porostlé houbami a vůbec by nebyly tak krásné, jak dneska jsou. Tak to jsou ty biologické důvody. Ale já mám ještě jedno přání. Já bych chtěla, aby tady ty želvy zůstaly, protože až jednou budu mít děti, tak jim je chci ukázat naživo a nejenom na obrázku vymřelé, jako třeba právě ty dinosaury. Tohle číslo, 2 miliony 400 tisíc. Ne, bohužel, to není částka, kterou jsme vybrali na ochranu mořských želv. Ale, a na to jsem hrdá, tohle je počet želv, které jsme zachránili do teďka. Za posledních 5 let se nám podařilo před pytláky na plážích kousek od Bornea právě zachránit tolikle vajíček a ty želvy se mohly bezpečně vylíhnout a odejít do moře. S čím mám taky radost je to, že se nám letos v únoru podařilo získat povolení na dalších 5 let, aby jsme tyhle ostrovy mohli chránit. Ten projekt by ale nikdy nebyl úplný, pokud by tam nebylo vzdělávání. A taky pokud by tam nebyla práce s místními obyvateli. Mně přijde hrozně důležité právě to, ukazovat těm místním lidem, jak je příroda důležitá
A taky, že existují alternativy, že když si chceme vydělat, tak to neznamená, že musíme přírodu ničit. Často si mě lidé ptají, jak to dělám. Slyšeli jste, pracuji ve vzdělávacím centru Tereza a učím učitele, jak učit přírodopis venku. A tak po večerech, po víkendech vedu organizaci Chráníme mořské želvy. Přednáším a snažím se informovat lidi v České republice o právě situaci mořských želv a také scháním peníze na platy 10 ochranářů, kteří v té Indonésii pracují. Mně to přijde hodně důležitý. Je to takový můj sen a já si ho každý den plním. A je hrozně pro mě důležité také to, jít každý den ten další krok, jít prostě kupředu a dělat ty věci, jak nejlépe umíte. A když jsem se ptala, že tady to téma bylo být odvážný, a jak si kamarádi a lidi okolo mě myslí, že jsem odvážná, tak padaly tyhle slova. Možná máte úplně jiné. Možná máte jiné talenty, a proč jste vy sami odvážní. Věřím tomu, že každý z vás je. A zkuste to. Jestli máte nějaký sen, pojďte krok za krokem, každý den si ten svůj sen plnit. Já mám jeden sen pro dnešní večer. A myslím, že my ho můžete splnit vy všichni. A ty cesty jsou různé. A jezdíte na dovolenou? Kam pojedete letos? Rádi ochutnáváte místní speciality? Dejte pozor, co si objednáváte. Třeba na Bali, tam si můžete koupit mozeček opice. Nebo na některých místech najdete vejce kriticky ohrožených mořských želv. Potřebujeme to? Potřebujeme suvenýry z želvých krunýřů? V některých místech dávají želvy do bazénku. Oni věří, že ty želvy, když se vylíhnou, tak jsou maličkatý, mají 4 cm. Že jsou moc malý na to, aby šli sami do moře. Že když je dají do bazénku a ty želvy tam trošku povyrostou, tak pak je nesní žádná ryba. To je dobrá myšlenka, skvělá. Jenže jim v tom bazéně hrozí mnohem víc nebezpečí, než od těch ryb. Tady vidíte, že v tom bazéně nejsou vlny. Želvy tam pořádně nemůžou plavat. Zakrní jim svaly. Není to ani dost hluboký. Nevyvinou se jim tam pořádně plíce. Co je hrozný, je, že nedostávají přirozenou potravu. Tohle je kareta zelenavá, normálně se živí korýšema, dostala zelený salát. Někdy ty želvy mají hlad a okusují se navzájem. A co je nejhorší, ten instinkt, kam plavat a jak se v dospělosti za 35 let vrátit zpátky, ten oni mají jenom první 2 dny po vylíhnutí. Že ve chvíli, kdy je zavřete do toho bazénu na díl, tak oni už nikdy se nemůžou začlenit, i kdyby to přežili, v té přírodě do toho pravidelného cyklu a nerozmnoží se. Většina těch želv se ale do přírody nikdy nedostane, protože umřou rovnou v těch bazénech. Jenomže přináší to peníze. Hodně peněz. Peníze od turistů. Peníze za fotky, peníze za dary a za vstupné. Schvalujete to? Ono se to netýká jenom mořských želv. Jsou to opice, jsou to třeba delfíni, který lodě zavřou do kruhu mezi sebe skupinu delfínů a nahází tam turisty, aby si s nima zaplavali. Jsou to ale taky tygři. Tohle je moje ségra. Barča je tady s náma. A když byli s přítelem v Thajsku, tak jim turistická agentura nabídla jet se podívat na tygry. Oni mají rádi zvířata, tak řekli, jasně, proč ne, jdem se podívat na tygry. Vidíte, jak se tváří? Už tam jim bylo jasné, že tehle výlet nebyl dobrý nápad. A říkali, ale my jsme to nevěděli, nás to nenapadlo. A to je ono. Oni si pak zjistili, že ty tygři, aby to vydrželi, aby tam takhle se leželi a mezi stovkama lidí se nechali celý den fotit, tak jsou na drogách.
Jenomže moje ségra od té doby, co tohle zažila, tak pokaždý, když chce někam jet, tak se podívá dopředu na fotky z těch míst, kam chce jet a na informace. Všechny informace jsou dostupné na internetu. A pokud se podíváte a souhlasíte s tím, jak to tam je, tak tam jdete. A pokud ne, tak tam nejdete. Ale je strašně důležitý se podívat na ty fotky a na ty informace předtím, protože ve chvíli, kdy už zaplatíte to vstupné, tak už je pozdě. Je to na nás, na každém z nás, protože já si myslím, že vlastně plaťme ty místní lidi, oni potřebují peníze a budou dělat to, za co jim zaplatíme. Tak jim plaťme za efektivní ochranu přírody, ne za týrání zvířat. Já věřím, že když tohle uděláme, tak tím posuneme ty centra tam, kam chceme, tak aby to dělali dobře. Záleží to opravdu na každém z nás. Na internetu všechny informace si můžeme sehnat předem. Když někam jedeme, přemýšlejme, co jíst, co kupovat a kam jít. Pokud chcete, můžete třeba ty informace sdílet, napsat hodnocení na TripAdvisoru nebo pomoci nám monitorovat situaci mořských želv na aplikaci Turtle Ranger. Možná si každý z nás myslí, že jako jsme malí, že my nic nezměníme, ale každý z nás ovlivňuje každý den svým chováním tady v České republice, i to, když jedeme někam prostě do zahraničí na dovolenou, jaký ten svět bude. Svět pro naše děti. A záleží, podle mě, na každé jednotlivé věci. Vy všichni máte tehle svět v rukou. My všichni, i já. A buďte, přemýšlejte nad tím, a protože to je obrovská síla, co máte v těch rukou. Máme ji my všichni. My tu sílu máme. Vy, každý z nás.